My společně, bratři a sestry, procházíme knihu Ezdráše a ten oddíl, nad kterým se dnes budeme zamýšlet, který společně budeme studovat, nám předkládá důležitou otázku do našich životů. A to je otázka, která zní, odkud pramení naše radost. Kde je její zdroj? Je naše radost založená na našem úspěchu, na naší kráse, na našem bohatství, na tom, že se nám daří, na dobrém životě? A jak ji hodnotíme? Nebo je založená na Bohu? Dnešní text nás vede k tomu, co říkal Augustín. Když ve své knize Vyznání, v tom, jak uvěřil, řekl toto. Stvořil jsi nás pro sebe a neklidné je naše srdce, dokud nespočine v tobě. Otevřete společně se mnou knihu Ezdráše a my jsme v 6. kapitole. Minule jsme studovali prvních 12 veršů a dnes před sebou máme verše 13 až 22. Budeme tedy číst a studovat knihu Ezdráše 6. kapitolu od 13. verše a já prosím, aby jsme z úcty k Božímu slovu povstali, pokud můžeme. Budu číst knihu Ezdráš 6. kapitolu od 13. do 22. verše. Tam se píše toto slovo. Tatenaj, místodržitel za Eufratí, Šetar Boznaj a jejich spolupracovníci tedy postupovali pečlivě v souladu s tím, jak vzkázal král Darius. Jučtí starší stavěli a dařilo se jim za prorokování proroka Agea a Zachariáše syna Idova. Pak dostavěli a dokončili z nařízení Boha Izraele a z nařízení Kýra i Dareja i Artaxerxa, krále Perského. Tento dům byl dokonán 3. dne měsíce Adaru, což bylo 6. roku králování krále Dareja. Pak synové Izraele, kněží, lévité a ostatní vysídlenci s radostí slavili posvěcení tohoto domu božího. Při posvěcení tohoto domu božího obětovali 100 býků, 200 beranů, 400 jehňat a jako oběť za hřích pro celý Izrael 12 kozlů podle počtu izraelských kmenů. A ustanovili kněze podle jejich tříd a lévity podle jejich oddílů ke službě boží v Jeruzalémě, jak je napsáno v knize Mojžíše. Navrátili vyhnanci slavili Velikonoce 14. dne prvního měsíce. Kněží i lévité se do jednoho očistili, všichni byli čistí, zabíjeli velikonoční oběti pro všechny vyhnance, pro své bratry kněze i pro sebe. I jedli synové Izraele, kteří se vrátili z vyhnanství a s nimi všichni, kdo se oddělili od nečistoty národů země, aby hledali Hospodina Boha Izraele. A slavili s radostí svátek nekvašených chlebů po 7 dní. Neboť jim Hospodin způsobil radost, když vůči ním změnil srdce asyrského krále, takže posilnil jejich ruce při práci na domě božím, na domě Boha, Boha Izraele. Tolik ze čtení Božího slova, budeme se ještě modlit. Náš veliký králi, náš pane, zdroj naší radosti, děkujeme ti, že máme tvé slovo. Děkujeme ti, pane, za to, že nás vyučuje, osechává, napomíná, přivádí k tobě a že nás přivádí před tu jednoduchou pravdu našich životů. Že bez tebe je naše srdce neklidné. Ať máme cokoliv, ať dosáhneme čehokoliv, bez toho, aniž by spočinulo v tobě, tak nikdy nedojde té pravé radosti. A tak prosím, aby si opravdu i toho dnešního večera nám ukázal ze svého slova, že ty jsi ten pravý zdroj radosti do našich životů. Abychom se v tobě radovali. A v tom, co jsi pro nás udělal v Kristu Ježíši. Amen. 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 Můžete se posadit. Na počátku té 6. kapitole my vidíme, jak král Darius odpovídá na ten dotaz Tanetaje a jeho spolupracovníků. A po všem tom, co zažili Židé od Samařanů ve 4. kapitole,
co si museli projít za těch uplynulých 15 až 16 let, které oddělují tu čtvrtou a pátou kapitolu, přichází konečně změna. A my jsme o tom mluvili a minule jsme se ptali, jak to bylo s jejich trpělivostí a jak je to s naší trpělivostí, že? Pamatujete si, když jsme o tom mluvili. Jak dlouho dokážeme čekat na Boží odpověď? Když se podíváme na naše životy, bratři a sestry, když se podíváme do písma, jak Bůh jednal s Izraelem, když se podíváme do historie, jak je to s námi, s naší trpělivostí? V našem spoléhání, v naší víře. Umíme všechno snášet? A co kdyby Pán nespůsobil požehnání, jak to dnes uvidíme u Izraelců? Odkud vychází zdroj naší radosti? Z čeho plyne ta naše radost? Ta hlavní myšlenka toho dnešního textu je velice jednoduchá. Je to Hospodin, který působí zdroj i radost v práci. A on je tím pravým zdrojem naší radosti. Pojďte se podívat se mnou do toho textu. Verše 13 až 15 popisují dokončení chrámu. Tanetaj zde, řekněme, plní v souladu s tím, co dostal od krále Daria příkaz a pečlivě jedná ve shodě s příkazem svého pána. A je nám zde dán do kontrastu, že nejen se Samařany, které vidíme ve čtvrté kapitole, ale také s dřívějším působením Izraelců, s dřívějším působením Židů. Jeho věrnost nás vede k zamýšlení na naší vlastní věrnosti. Podívejte se, jak on působil. Tatenaj, místodržitel za Eufratí, Šetar Boznaj i jejich spolupracovníci tedy postupovali pečlivě v souladu s tím, jak vzkázal král Darius. Jejich věrnost nás vede k porovnání nejen s Izraelci v předchozích kapitolách, nejen se Samařany, ale také s námi samými. Oni reprezentovali svého krále na místě, které bylo pro ně cizí. Jak je to s námi? Pečlivě dodržovali všechny příkazy, které jim řekl, aby byli spolehliví správci. A tak Tatenaj postupoval tak, jak bylo přikázáno. Proroci vybízeli lid svým kázáním a svým prorokováním, ale nestačilo pouze souhlas úřadu. Nestačilo pouze kázání proroků. Judejci museli jít a stavět. A to také vidíme, že? Ale nevidíme jenom to. Vidíme také, že se jim to dařilo. Jaká změna se udála v nich samých oproti tomu, jací byli před 15 lety? Co všechno se muselo stát mezi kapitolou 4 a 5? Aby byli takový, jací měli být v té šesté kapitole. A my se musíme ptát na tu otázku, co v nich působilo. Jaká je odpověď, bratři a sestry? Co se dělo mezi kapitolou 4 a 5? Koho Hospodin posílá? Své proroky, že? Poslal tam Agea a Zachariáše, aby prorokovali lidu a řekli jim ty slova, která máme zaznamenána v jejich spisech. Jinými slovy, Hospodin působil, pracoval skrze své slovo na jejich životech. Osekával je, dával jim poznat sám sebe víc a víc. A skrze tyto prorokování Agea a Zachariáše je přivedl k tomu, že si sami uvědomovali, co mají dělat a koho mají uctívat a kam mají jít a proč tam jsou. A tak navzdory všemu
co se jim postavilo do cesty, ta situace mezi kapitoly 4 a 5 je drasticky jiná. Pamatujete si to? Ve 4. kapitole my vidíme, že Samařané jenom houkli a oni ze strachu před nimi zastavili všechno, co dělali. Ale v kapitole 5, kdy tam bylo to ohrožení daleko větší, pokračovali v práci. Protože Hospodin na nich působil. A ukazoval jim, že ne oni sami jsou zdrojem své radosti, ale že on má být jejich zdrojem. A tak Bůh skrze toto působení naplnil svůj záměr. Chrám byl konečně dokončen. A to roku 515 před Kristem, v březnu, tak jak to vidíme v tom 15. verši, že? Byl dokonán 3. dne měsíce Adaru, což je březen. Podle našeho kalendáře. Byl dokončen 70 let po zničení Šalamounova chrámu. A 21 let potom, co dali zakládací kámen na tenhle nový chrám, co jsme viděli v kapitole 2. A zhruba 4,5 roku po Agejovi a Zachariášově kázání. Jinými slovy, ten nový chrám stavili s 15-letou přestávkou 21 let. Řekněte mi, bratři a sestry, proč byl chrám důležitý? Proč je tohle důležité? O čem byl chrám? Co značil? To není retorická otázka. Jasně. Značil to, že jsou Božím lidem. A byl místem, na kterém měl být Hospodin uctíván dle svého slova. A jedna z těch věcí, kterou nás Hospodin skrze ten text chce dnes naučit, je, že když si uvědomíme ty časové prodlevy, tak si musíme uvědomit, že jsou některé věci, které jsou mimo náš dosah, které my nemůžeme ovlivnit. Izraelci nemohli ovlivnit rozhodnutí králů. A přesto Kýr v minulosti, Darius v přítomnosti a Artaxes v budoucnosti z pohledu Ezdráše přináší požehnání k jejich věrnosti. Ale přesto to, co měli ovlivnit, to, co měli dělat, je, že měli poslouchat Boží slovo. A v této chvíli vidíme, že v 6. roce krále Daria, v březnu, konečně byl po 21 letech dokončen chrám. A to, proč je to důležité, je kvůli tomu, že konečně znovu mohli uctívat Hospodina tak, jak chtěl být uctíván. Konečně tam bylo znovu to místo, které ukazovalo na to, že jsou jeho lidem. Chrám byl viditelným znakem toho, že patří Bohu. A v 16. až 18. verši my vidíme, že to bylo místo k uctívání. Protože ve chvíli, kdy ho dostaví, podívejte se do toho verše 16 až 18, tak vidíme, že ho posvěcují. Chrám, který byl dokončen, není jen chrámem pro Judu a Benjamína, ale pro všechny Izraelce, aby uctívali Hospodina. A tak, když byl dokončen, tak byl zasvěcen, posvěcen. A to posvěcení se dělo na základě dvou skutečností. To první vidíme ve verši 16. Pak synové Izraele, kněží, lévité a ostatní vysídlenci s radostí slavili posvěcení chrámu. Jak ho slavili? S radostí. Proč po 20 letech, když stavěli, najednou získávají radost? Odkud ta radost vycházela? Myslím si, že aspoň tak tento text nám o tom tak mluví. To bylo z toho, že ta radost vycházela z toho, že konečně můžou uctívat Hospodina podle toho, jak má být uctíván.
Konečně měli místo, které Hospodin přikázal, že tam bude přebývat jeho jméno. A tak s radostí slavili posvěcení. A druhá věc, jak to dělali, je, že to dělali podle Božího zákona. My to vidíme na těch obětech, které obětovali v 17. a 18. verši, že? Stejné oběti byly dány Šalmounem, druhé paralipomenum 7. Vzpomínáte si někdo, kolik Šalmoun obětoval zvířat? Tam to nebyly stovky, jak to vidíme tady. Tam to byly v desítkách tisíc. Ale zatímco Šalamoun obětoval tisíce, Izraelci tady pouze stovky. Proč? Víte proč? Je někde v zákoně přikázáno, kolik se mělo obětovat při zasvěcení chrámu? Není. Aspoň ne v tom množství, kromě minima. Ale to, co je důležité, to, co nám tady autor ukazuje, Ezdráš konkrétně, je, abychom porovnali tyhle dvě skutečnosti. Abychom si uvědomili, že každý dal podle toho, jak měl. Co si mohli dovolit. Ale to, jak dali, bylo, že dali s radostí. Bohu totiž nezáleželo tak moc na množství těch darů, ale na ten důvod, proč dávají. A proč tady dávali? No, protože měli radost. Protože jejich radost z Hospodina byla projevena v jejich životě. Bůh jediný je totiž trvalým zdrojem radosti pro Boží lid. Jak je to pro nás, bratři a sestry? A jak to ukazujeme na svém životě? V těžkých situacích, v lehkých situacích, v radostných situacích, v žalostných situacích. Není to o tom, kolik dáváme. Je to o tom, proč dáváme. Šalamoun dal ze svého přebytku. Izraelci, i když to dali jako celý národ, dali kvůli radosti, kterou měli v Hospodinu. A obě, ty oběti, nebo to množství obětí, bylo v pořádku. Ale protože to dělali podle Božího slova a z radosti. A ta radost vyústila v oslavu, že? Čekali nějaký čas, ale ta další informace, kterou my tady dáváme, nebo máme v tom 19. verši až do verše 22, je, že po zasvěcení chrámu slavili. Slavili Velikonoce a svátek nekvašených chlebů. Znovu si připomínali to Boží dílo v jejich záchraně. Znovu si připomínali, že je Bůh vyvedl z otroctví. Znovu si připomínali, že je přivedl do zaslíbené země. Znovu si připomínali všechny ty požehnání, které skrze jeho milost dostali. A tak ho chtěli uctívat, že? A to uctívání bylo doprovázeno znovu dvěma věcmi. Jaké tam vidíte ty dvě věci, bratři a sestry? Co byla ta první, kterou vidíme ve verši 20? Očišťování. Že? Očistili se kněží, očistili se lévité a lid se oddělil od toho, co ho znečišťovalo. A všichni se očistili za tím jediným důvodem, který my nacházíme v tom 21. verši, aby hledali Hospodina Boha Izraele. A to je způsob, jakým má být Bůh uctíván, že? Žalm 24, 3 až 4. Kdo vystoupí na Hospodinovu horu? Kdo stane na jeho svatém místě? Ten, kdo má nevinné ruce a čisté srdce. Kdo nepozvedá svou duši ke klamu a nepřísahá falešně. Jinými slovy, bratři a sestry, Hospodinovo uctívání
má vycházet ze zasvěcení jemu. Stejně jako byl zasvěcen chrám, i lidé se museli zasvětit Hospodinu. Očistit se od věcí, které je sváděly od Hospodina. Aby mohli uctívat Hospodina takového, jaký je. A takovým způsobem, jakým chce být uctíván. A ta druhá věc, dělali to radostně. Vidíte to tam? Verš 22. S radostí slavili svátek nekvašených chlebů. A víte proč? Proč to bylo radostně? Znovu ta odpověď je v 22. verši. Protože Hospodin jim způsobil radost. Hospodin totiž uskutečnil svoji vůli. Změnil srdce králů a posilnil jejich ruce. Ale také změnil jejich vlastní srdce. Za 15 let. A moje otázka, když jsem přemýšlel o tom textu a o našich vlastních životech, o mém vlastním životě, je, z čeho se radujeme my. Co v našem životě působí radost, kterou nemůže nikdo nikdy vzít. Máme chrám? Nemáme. Máme jedno místo, kde máme uctívat a nikde jinde? Ne. Nedal nám Hospodin něco mnohem vzácnějšího, než pouze nějakou budovu? Víte, jak dlouho stál tenhle chrám? 586 let. Ale co se s ním nakonec stalo? Zničili ho Římani v roce 70. A jejich radost byla pryč. Ale když se podíváme na Krista, bratři a sestry, kdo nám může vzít radost z něj? Bůh způsobil, že už to není nějaká budova. Bůh způsobil, že už to není nějaké místo, které by se spojovalo s naší radostí. Bůh způsobil, že on sám je tím zdrojem radosti. On sám je tím, koho máme uctívat. Podle jeho slova. On sám hledí na to, jestli on je tím nejdůležitějším v našem životě. A tak můžeme uctívat kdekoliv, že? Můžeme uctívat za jakékoliv situace, můžeme chválit Hospodina a radovat se v něm, kdekoliv jsme, protože on je s námi. Římanům 8.32 říká, on neušetřil vlastního syna, ale za nás za všechny ho vydal. Jak by nám spolu s ním nedaroval všechno? Bratři a sestry, to není zaslíbení toho, že budeme mít nadbytek všeho v průběhu celého našeho života, že? To by bylo vytrženo z kontextu. Ale ty texty, nebo ty verše, které jsou předtím a potom v Římanům 8, mluví o tom, že nás nic nemůže odloučit od Boží lásky. Že nás nic nemůže odloučit od té radosti, kterou máme v něm. A proto jsem se ptal na začátku, co je zdrojem naší radosti. Co když se nám nedaří? Co když to není všechno v pořádku? Co když náš chrám nevypadá tak, jak bychom chtěli? Co když naše budovy ne? Je to něco, co nám může vzít radost? Podle mě ne. Nemáme být líní, nemáme si stěžovat, nemáme si říkat, že Hospodin nám něco dluží. To, co máme, je zaměřit se na něj. A v něm hledat zdroj
té své radosti, protože pokud ne, tak naše srdce bude pořád neklidné. A budeme hledat spoustu jiných věcí kromě něj. A tak ta otázka zůstává. Kdo je zdroj tvé radosti? Podívejte se na ten verš 22. Poslouchejte ho pozorně. A slavili s radostí svátek nekvašených chlebů po 7 dní, neboť jim Hospodin způsobil radost, když vůči ním změnil srdce asyrského krále, takže posilnil jejich ruce při práci na domě Boha, Boha Izraele. Změnil Hospodin pro nás srdce nějakého krále? Udělal něco mnohem lepšího, bratři a sestry. Víte, co udělal? Změnil naše srdce. Nestačilo mu změnit vůči nám pohled někoho jiného, změnil náš pohled. A zaměřil ho na sebe. A to je ten důvod naší radosti, že? Že můžeme být jeho lidem. Že můžeme být jeho dětmi. Ale to nám nikdo nemůže vzít. Budovy ty nám vzít můžou. Chrámy budou zbořeny. Ale co nám nemůžou vzít, je vztah s Bohem. Skrze Pána Ježíše Krista. A to je důvod k naší radosti. Jak jsi na tom ty dnes? Přišel jsi radostně? Zarmouceně? Jaký byl důvod? Náš dnešní text nás vybízí, aby když vidíme úspěch, když se nám daří, ale také když se nám nedaří, abychom se nenechali jako moře ovládat závany větru, které přichází a odchází. Ale bychom stáli na té skále, kterou je Hospodin sám. Abychom v něm hledali své útočiště. Protože on pro nás dal svého syna. Jak by nám spolu s ním nedaroval radost do našich životů. Amen.